pičo. Tlačíš. Ty vám nemůže bouchnout nebo něco? Nevím. Káva, vy se tam za toho teda nechcet. Aby to nemrdlo zrovna, až budem kolem. Ty krávo. Vidíš to, viděl jsi to? No. Jej do prdele! Ty pičo. To je dobrý fire. Nepojede, vole. Ty to chceš projet? Chceš bouchnout gumy zrovna nebo něco? To by mohla nové projet. Ty já to vidím prvně, co to je za auto? Nějaký Transporter možná. Jsi tam něco rozlilo, ne? Nebo? Ne. To musí být chvilku, že jo? Už nejsou ani hasiči, nic? Už někdo volal hasiče. Jo, když to stojanka. Ale Ty tady ty vole. týpci budou mít, víš co? Chce spíš zblízka natočit. Za to máš budem projíždět. To je fakt fajn jako svině, ty vole. Ale on pojede asi. Čím jsi Tam to jsou nějaký totiž... Čím jsi to přiblížil? Jo, tímhle. No, dál, když to na druhou stranu. Cigáni, ty vole. Hasiči. Policajti. Jo, hovno, policajti. A už nás blokli. A jsme v píči. Ale máme tam přímo svrní na sebe. Co jste dělali, chlapi? A jak jste grulem bušta, ne? Ale máme docela dobrý záběry, člověče, to bych mu dal na zvrácený. Jo. Šleme to do televize. Jo, no. Co chceš dělat? Necouvej. Když to neprojela předtím, tak už to neprojedem, vole. Radši zavřu, protože tohle to nebude moc dobrý vzduch. Jo, no. Zase to můžeš vystoupit, no stejně neodjedou. Čekej. Se je mokro, ty vole. A už to jdou kropit. Bou čoudy. Kolo taky tady zabiju. Jsme rychlejší než televize nová, vole. To můžeš posledovat, vole. To prodám. Ne, vystup, ne, Jo, je to vidět. Tyhle, to je čoudu. To vidím prvně takhle, ty vole.